Já jsem Blaninek a tohle video je jenom se mnou. Moje kolegyně Mini je teďka na chatě, takže dělám smutné video. Doufám, že nebude přeskakovat, bude a to video bych chtěla pojmout, jak líbit a nelíbit klukům. Bude to s malováním. No a takže se můžeme na to pustit a jdeme na to malování. Takže první uděláme, jak se nelíbit klukům. Takže si dám do zádovosy. Takže první si dám tuhle tušku na oči. Vezmu si k tomu přesádka. Aspoň když už tak nebudu dobře vypadat, tak aspoň abych to trošku dělala. I když možná já si první namaluju oči. Takže prvně děláme tohle. A musíme si toho dát moc a dáme si moc zelené. Ještě nepoužíváme zrcátko. Kdyby si to taky chtěl zkoušet, tak nevadí, když vám to tady bude. Víte? To vypadá krásně. Klukům se většinou líbí, když jsem moc přemalovaná, ale opět se jim spíš líbí, když jste méně namalovaná. Takže, kdo ví, jak se máš namalovat? A nějakým klukům se líbí, když jsi přirozená. Já jsem se tady nakla. Teďka druhá. Tak. Koukej. Tak. Teďka si teda dáme tohle. Když si děláte to, tak to je jenom dobře, protože to je tak krásné, že prostě když si uděláte na oči štvary, tak to vypadá krásně. Tak. Vidíte? Doufám, že to půjde ještě smagat. Tak. To bychom měli. Rasenku. Takhle nějak by mohla být. Tak máme. Teďka si dáme podr.
musí být z toho co nejvíc. Je. Tak. To jsme hodně toho. Teďka vezmeme ještě tady to. Tak. A máme to. Tak. Tak. A máme to. I když ještě vlastně jsme to měli na hrtěnku. Tak. Takhle byste se většinou neměli líbit klukům. A pokud se mu líbíte takhle, tak to je docela divný. Tak, teďka to trošku pálí. Takže já si to dám pryč z obličeje a půjdeme na pěkné malování. Jak byste se měli líbit klukům správně? No, správně byste se měli jim líbit přirozeně. Ale tak aspoň trošku, abyste byli namalovaní. Tak, jdeme na to. Na druhou část. Tak, zase bychom to už teda smazala. A teď to bychom mohli pustit do normálního malování. Jak byste se měli líbit? Jak byste se mohli líbit klukům? Dobře, tak. Pár věcí můžeme i výjmout. Takže, první si zase dáme malování. Dáme si toho méně, protože ženy by měly být přirozené. Tak. A já si vezmu tento kůžu. Tak, tady se sadlo. Takže... Tak, no. Třeba to stačí jenom takhle. Protože to možná ani nevidíte. Trošku dám toho víc. Aspoň trošku víc. Tak. A jdeme na druhé oko. Jo. Takže máme. Tak. Tak. Tohle nejde to tolik vidět, takže to je v pohodě. Teďka bychom si, no tohle to bychom si mohli docela odpustit. Jako, podle mě je to jenom tak jako přesně. Ale třeba zkusíme tohle. Takhle tušku potočit. Místo normální tušky. Jenom hlavně se nesmíte rozbrečet.
Takže když spolu budete třeba chodit dlouho, tak si to bych si tolik nestával, kdyby se náhodou s vámi chtěl zajít. Ale když to by se snad nestalo. Určitě všechny ženy jste úžasný a nechápu, proč by se s vámi rozešli. No, ale stejně, kdybyste šli třeba na nějaký romantický film nebo nějaký smutný a tak, no tak radši bych se namalovala, jako jo, namalovala bych se, ale ne tohle pod očima. Tak. Žasinku. Tu žasinku si ani tu, jako jo, dala bych si ji, ale zase bych si ji nedávala na ty romány. A nedala bych si ji tolik. Jenom prostě půlkom. No. A teďka bychom si mohli dát pudr. Tak jako ten je docela dobrý, protože třeba když se rozmažete, když se malujete a pospícháte, tak si ho asi bych se ho dala. Tak. Tak a jsme hotoví. Vidíte, netrvá to ani tak dlouho. A hrtěnku, no, tak ty by se nedávala tolik, aby nám to tady slyšeli vidět. Tak. A takhle to skončilo. Když se na mě někdo koukne z dálky, tak to ani pořádně nepozná. Takže je to docela dobrý. Tak. Teďka se to odmaluju a no, tak si to odmaluju a ještě vám něco povím. Takže vám chci povědět, že